Milí trávníkáři, jak by se vám to líbilo, kdybyste se nemuseli učit z vlastních chyb, ale z chyb těch druhých? U nás takovou šanci máte. Za těch 20 let, co trávníkařím, jsem těch chyb udělal spoustu. A pořád občas nějakou udělám. Ale snažím se z nich poučit a už je neopakovat. A tak nevidím důvod, proč byste si nemohli využít tady ty naší zkušenosti a ty chyby nedělat, vyvarovat se jim, předcházet jim na základě našich zkušeností. Proto jsme udělali inovovaný kalendář, který si můžete sesynchronizovat se svým kalendářem mobilu, kde máte roční plán, co kdy s trávníkem jak dělat. Vždycky je to na sobotu upozornění, ne na každou samozřejmě, upozornění, který vám pípne v telefonu a vy se můžete rozhodnout, jestli to uděláte anebo neuděláte. Vzhledem k tomu, že počasí a klimatické podmínky se rapidně mění a počasí už je víc proměnlivý, než bývalo dřív, tak je potřeba ten kalendář pravidelně aktualizovat. Vyhradili jsme na to kolegyni Andreu Koderovou, která každý týden zreviduje plánovaný akce na trávníku a dá je do toho kalendáře, případně přesune ty naplánovaný, aby to dávalo smysl, abyste dělali přesně to, co je správný, ale i ve správný čas, což je klíčový. Druhá služba je ShenaChat, což je uzavřená WhatsAppová skupina, kde se můžeme všichni pohromadě sejít, ti, kdo chtějí spolu normálně slušně komunikovat. A tam třeba ty změny v tom kalendáři ještě dovysvětlíme, proč jsme je udělali a jaký to mělo důvod. A samozřejmě můžeme vám tam radit, můžete si radit navzájem mezi sebou a ta debata je moderovaná. Moderátorem jsem já, Andrea Koderová, takže budeme hlídat to, aby odpovědi byly správné, aby byly věcné, pokud si je budete dávat mezi sebou, ale samozřejmě hlavní informace budou chodit od nás, abyste skutečně měli tu podporu celý rok a věděli jste, co se s tím trávníkem má dělat, proč se to má dělat. A tak získali ohromný know-how, který my jsme nabírali 20 let a vy ho můžete takhle získat od nás průběžně celý rok, aniž byste se museli cokoliv učit. Tyhle dvě služby jsme zabalili do výhodného balíčku, který nazýváme Shena Booster, kde můžete objednat obě dvě současně a přidat se k naší komunitě a být součástí naší rodiny, stejné krevní skupiny a budeme si navzájem pomáhat, tak aby váš trávník vypadal co nejlíp, trávili jste s ním co nejméně času a nestál vás zbytečně peněz. Takže neučte se z vlastních chyb, učte se z chyb druhých. Těšíme se na vás, přijďte do naší skupiny, přidejte si kalendář do mobilu a budeme ve spojení po celý rok a přeju vám, ať je tato sezóna 2024 pro vás co nejlepší. Váš Tomáš Šena.